Ahoj, vítám vás u nového kosmetického videa. První, čím bych začala, je dekorativní kosmetika a speciálně touhle rtěnkou od Essence, která je z nové kolekce Coast and Chill. Já jsem podobný odstín viděla u NYXu, jmenoval se Black Box, ale byl jenom v sadě a já jsem si přece jenom nechtěla kupovat 3 rtěnky, když z toho chci jenom jednu. A proto jsem moc ráda, že jsem ten odstín našla u Essence. Zatím ho mám poprvé na rtech, velmi pěkně drží. Přežilo mi to celkem i jídlo a pití, takže jsem ráda a je to taková hnědší, podzimnější barva, která je zároveň nude a měla pocit, že tyhle barvy mi slušejí a moc se mi líbí. Takže pokud byste ji ještě někde viděli, tak za mě zatím doporučuji. Přece jenom, když jsem byla v NYXu, tak jsem neodolala a koupila si Soft Matte Lip Cream a je to ten odstín Prague, takový ten nejslavnější, ale popravdě je mi to docela s tou Essence srovnatelný. Od Essence jsem si koupila ještě jednu takovou šílenou rtěnku, šílenou barvu. Já jsem hrozně chtěla vyzkoušet mít takový modrozelený linky a k tomu i tuhle rtěnku. A mně se to fakt líbí, mně se líbí i černý rtěnky. Ne, že bych v tom úplně chodila na ulici, to úplně ne, ale myslím si, že do nějakého videa, do nějakého zajímavějšího, bláznivějšího videa, kdy vám chci udržet nějak pozornost jinak, by tenhle ten odstín mohl být prostě zajímavý, stálo to asi 65 korun a mně se to líbí, je to prostě něco jiného. To je to, co mě na make-upu baví. To, že můžete měnit různý looky, různý tváře a vlastně po každý být trošku někdo jiný, jenom díky vzhledu. Pak jsem podlehla momentální YouTubeové masáži, protože mám pocit, že tohle to úplně všichni mají. A je to od Catrice, takový ty zesvětlovací kapky. Zatím to nepotřebuju, takže si to jenom šetřím, ale prostě jsem si to pořídila. Protože přece jenom v zimě make-upy jsou tmavý, já jsem totálně bílá, takže se tohle bude hodit. Za mě takovej nudný a klasický nákup, který mám pocit, že vám ukazuju úplně pořád a dokola, jsou linky, které jsou podle mě ty nejlepší a jsou to od Dermacolu Ultra Black Deep Liner. Jsou takový štětečkový, takový malej hrot maj a mě tyhle ty linky prostě držej. To je to nejdůležitější. Nepracuje se mi s nima úplně jako 100% nejlíp, líp se mi pracuje třeba s fixama, ale tohleto vydrží fakt celý den, 24 hodin. Popravdu, nebo aspoň mě, takže proto si je kupuju furt dokola. Pak jsem vyzkoušela takový svatý grál, ne můj, ale mojí mamky a koupila jsem si řasenku 2000 Calorie od Max Factor. A ona je fakt super. Ona ne úplně prodlužuje, ale fakt pěkně zahušťuje. Takže jsem s ní spokojená a můžu jenom doporučit. Stavila jsem se v HM-ku a myslím si, že jsem scháněla nějaký spíš trička, ale objevila jsem tam tenhle pudr. Zrovna jsem u sebe pudr neměla, ale leskla jsem se teda šíleně, takže jsem si ho koupila, má takhle zrcátko a je to jeden z nejlepších pudrů, jaký jsem kdy měla. Vyhovuje mi balení, který se mi líbí, vyhovuje mi konzistence, vyhovuje mi, že je jako lehce barvený, ale ne moc, že vám to nevytvoří takový ten cakey efekt, takže super pudr. No a tím se dostáváme do kategorie pečující kosmetika. Já jsem si objednala, mohli jste to vidět třeba na Instastories, balíček kosmetiky Kalos, speciálně teda jejich vlasovou kosmetiku. To jsou tyhle ty obří šampóny. Mám tady Silk, což má být s olivovým olejem a má to být pro lesklé, jemné vlasy, podle toho jsem to pochopila. Taková vůně, co se podle mě bude líbit úplně všem. Lehce tam možná cítím nějaké květiny. Já spotřebuji šampón docela velkou, hlavně teda masek. A tím, že tohle toho je hodně, tak jsem si to objednala, protože je to levný a mám pocit, že cena versus kvalita je u tohohle fakt skvělá. Takže šampon Silk a mám k tomu i masku. Oni mají masky buď taky, takový ty obří půllitrový nebo i litrový, myslím. A já jsem si objednala na zkoušku tyhle ty menší, který stojí asi 35 korun. Já jsem si objednala 3 tyhle ty malý, má to teda 275 ml a právě mám jednu tuhle tu Silk do takové této sadičky. Pak jsem si objednala tuhle, která je biotin, doufám, že tak čte, a zaujala mě tím, že je pro tenké a slabé vlasy bez lesku. A ta voní tak citrusově, verbenově, možná trošku meduňkově, prostě takový ty svěžejší citrusový tóny, taky moc pěkná vůně do vlasu. Myslím si, že Kalos je docela dobrá záležitost už na vánoční dárky, protože mně ty balení přijdou pěkný, není to drahý a může to být třeba jakoby další dárek k něčemu a myslím si, že to žádnou dámu, slečnu, paní, ale vlastně i chlapa neurazí. Tento šampon je s pumpičkou, což se mi hodně líbí, že tam kromě těch jako této řady mají i takové jako asi trošku, řekněme, lepší s tou pumpičkou. Je menší, je mi jenom půl litrový a je na objem. A voní tak jako multivitavínově fresh, ale zase to je jemná vůně, ne úplně vtíravá. Vůně, která je taková silnější a já jsem si ji absolutně zamiloval. Ale jakože úplně, já mám pocit, že kvůli té vůni si ty vlasy klidně budu mít denně dvakrát. Je to vůně jasmínu.
opravdu to voní jasmínově a drží se to v těch vlasech den skoro dva. Je to úplně úžasný. Já už to používám a mé mi to vlasy tak jako normálně. Nepociťuju nějaký jako extrémní maštění, nepociťuju, že mi to nějak jako rapidně oddalovalo to mytí vlasů. To ne, ale ta vůně je úplně boží. Já jsem se do toho strašně zamilovala. Oni těch vůní mají hromadu, multivitamin, třešeň, káva, myslím, že i čokoláda. A dokonce si myslím, že tohleto oboje, tenhle ten zázrak pro mě, stál třeba do stovky, maximálně do 150, a to je úplně skvělé. Tak, tady jste viděli moji radost a moji obsesi v přímém přenosu a pokračujeme věcma, které jsem dostala. V příštím právě takhle kosmetickém videu nejspíš bude i nějaká spolupráce, dost se na to těším, ale nechte se překvapit. Toto, co vám teď ukazuje, dárek od mojí mamky. Já jsem od ní dostala voňavku Elizabeth Arden 5 Avenue a mě to opravdu voní. Já nemyslím, že jsem dobrá na popisování vůně. Tohle je taky taková možná trošku jasmínová, možná trošku konvalinková vůně. Není nějaká slabá, ale není to takový ten parfém, že jdete a ještě 3 metry za váma jde vaše vůně, to ne. Voní mi to velmi příjemně a je takový dívčí a opravdu se mi tohle trefilo do vkusu. A pak jsem od ní dostala jednu věc, kterou já mám moc ráda a už jsem ji testovala a teď mám asi druhý, možná už třetí balení. A právě i moje mamka ji používá a je to Swiss Dent pasta na bělení zubů. To mě je fajn, já to používám, protože jsem piják kafe a ty zuby jsou z toho potom takový zašedlý a to já nemám úplně ráda. Myslím si, že když mluvím třeba na kameru, nebo někdy vystupu jako v obličejem, tak bych se především o ten úsměv měla starat, říká se to vždycky všem hercům a tak. Takže Swiss Dentku používám a nejlíp se mi nanáší nějakým takovýmhle a malým kartáčkem a vlastně ty zuby jenom tak jako čistíte. Pro mě Swiss Dentka nenahrazuje jakoby normální zubní pastu, já to používám jako něco extra, něco jako pleťový masky, ale pleťová maska na zuby trošku. Jediný co pozor, když to budete chtít vyzkoušet, je to, že já mám potom citlivější zuby. A taky jako lehce druhá nevýhoda této zubní pasty je to, že je poměrně drahá. Já jsem teď vychytala akci, kde jsem si tyto dva produkty koupila 1+1. Velmi příjemné, platila jsem myslím si, že 89 korun právě za oba. Je to přírodní olivový krém, který je ale hodně hutný a je pro suchou pokožku. Takže já ho teď používám v malém množství na večer, aby ta pleť se tak jako napapala. Ale podle mě bude spíš pro mě vhodnější až na zimu, protože já mám, kromě toho, že mám jako citlivou a dá se říct, že problematickou pleť, tak ji nemám ani suchou, ani mastnou, nebo to tak jako nezařazuju, ani moje dermatoložka mi to tak nezařadila, prostě normální, atopická. Tenhle ten krém zatím jako dobrý, ale na můj vkus je trošku mastnější. A potom přírodní olivová voda, já s tím dočišťuju pleť především ráno, takže na to mi to vyhovuje, ale na sundávání make-upu mám něco jiného. Jak jsem vám ukazovala linky, které prostě drží, tak to je potřeba občas sundat něčím, co je trošku za mě silnější. Proto používám olejové odličovače a nejradši mám tuto dvoufázovou micelární vodu. Už jsem ji viděla u hodně blogerek a pro mě je tohle skvělý. Není to drahý, je toho hodně, toho poměrně hodně i spotřebovávám, protože make-up, zároveň i ty oči, prostě chci to odlíčit precizně. Je to dvoufázový, že to musíte protřepat, ale není to takový ten hnusnej, mastnej pocit. I přesto, že v tom ten olej je, tohle to perfektně odličuje, většinou to prodávají i v nějakém balení jako po dvou, nebo se to pohybuje kolem 150 korun. A já si tohle kupuju furt dokola a dokola. No a přesouváme se k miniaturám a jak jsem tady měla maxi balení těch šamponů, tak se přesouváme k mini balením, které já si budu brát sebou, protože letím do Lisabonu a mám jenom příruční zavazadlo. Na 3 týdny mám příruční zavazadlo, takže budu takovej donucený minimalista. Takže logicky si tam nějaký sprcháče, šampony a podobné věci budu muset koupit ve větším balení než v těchto miniaturkách. Ale chci tam mít nějakou jako jistotku sebou, nebo aspoň na těch pár prvních dní nemusím hnedka jít nakupovat a můžu si užívat to kafíčkování a to město. První takový základ, což já nosím hodně i v kabelce, jsou Baby Love nebo jiné takový ty vlhčený ubrousky. Já tím utírám úplně všechno. Od mých rukou po nějaký stírání make-upu, že na to nakapu i nějakou micelárku, až po to, že tím občas čistím i notebook, takže prostě tohleto mám většinou v tašce. Pak jsem si koupila malý suchý šampon, co kdyby náhodou, moje vlasy vypadaly úplně strašně a nemohla bych si je umýt, takže jsem si koupila malý batist. On stojí 69 korun, on je fakt drahý na to, jak je to úplně miniaturní. Jde do toho letadla logicky nemůžete mít prostě větší a tohle je prostě malá cestovní drahá velikost. Ono všechny miniatury jsou drahý, ono se to vlastně jako nevyplatí, že jo, ale já pro tu moji potřebu toho, že to fakt jako pro jistotu mám, jsem si to nakoupila. Nemá intimní sprcháč a potom si koupila tento dětský sprcháč, který je z třešní,
Pak jsem si koupila kondicionér s tím, že šampon vím, že tam je, ale prostě pro jistotu kondicionér mám vlasy, který se strašně cuchají. Takže jsem si jeden koupila. Pak jsem si koupila tuhle micelární vodu a doufám, že aspoň něco mi dostane trochu dolů. Ten make-up, když máte vatový tamponky, tak dostanete dolů i třeba jako olejem, jako olivovým olejem, nebo i myslím si, že to jde i olejem na vaření, jo. Ale já mám radši fakt micelárky, takže jsem si jednu pořídila. Pěna na holení, odečovací ubrousky, taky taková nuda. A tyhle ty maličký jsou za mě totálně rozkošný, stojí asi 9 korun. A myslím, že na cesty je to ideální velikost. Ano, můžete si je vzít separe někam, ale já jsem to chtěla asi nějakým jako hygieničtějším balením právě a takhle už zabalené. Potom si koupila labelu. Já jsem měla jedno období, kdy jsem měla miliony balzámu na rty. A teď asi 3. A v podstatě žádný mi ty rty nějak extrémně nezachraňují. Pokud máte nějaký tip, co na popraskaný rty, suchý rty teď na podzim, v tom sichravějším období, tak mi to napište dolů do komentářů, protože mě Carmex funguje, ale on mi ty rty mám pocit jako celý vymění. Mně se byl foťák, takže se omlouvám, že ty světelné podmínky už jsou horší, prostě už je kolem 4. a to světlo tak jako lehá, padá a prostě bude tma, musíme si na to zvyknout. Problémy blogerek. Ale myslím, že si nějaké dobré světlo nepotřebuji, protože vám ukážu antiperspirant, poslední věc, kterou jsem koupila si takhle na cesty. Toto má být nějaké spresované balení, jakože z toho velkého vám to všechno nadvali do toho malého. Uvidíme, já jsem na to dost zvědavá a značku DAV vám velmi ráda. Mě i jako atopika vůbec nedráží a naopak mi vyhovuje tou svojí krémovostí. Tak já doufám, že se vám video líbilo, že jsem vám předala nějakou tu moji nadšenost nejenom z těch produktů, ale hlavně z toho, že někam letím na výlet. Vy to video uvidíte už, když tam budu. Takže možná to bude i pro mě taková připomínka toho, jak jsem se připravovala, jak jsem hrotila všechny ty mililitry, jestli se mi to vejde do toho příručního zavazadla nebo ne. Mějte se krásně. Ahoj.